Hello, skvěle, jsme Skype, kde jsem Chrone a no, to je další video, co víc mám říct, no super jako vždycky, tak jdeme hrát. Nazar. A jsme versus týmu Prší Prší. Ano. Ne, pozdravek prase. Ano, přesně posral tak. Posral úplně intro, kdyby řekl Ivoškova Kinder Party, tak to má. Dobrý. Pojde. Díval jste se někdo na Nexus? Jaký jsou levely nebo? To je Sárova práce. Ano, Sárova práce a Sára zají jsme v kase. Sára pakuje. No jsou to Silvry a Oriana Gold. To je všechno. Tak jsou to vyhraj. Ne? Tak to vyhraj Sáru a Bubel. Yeah. Jo počkej, jak se jenom Sára, my to taky musíme vyhrát, chápeš, ne? Teď jsem si vzal treše bez skinu, tak to taky musíme vyhrát, chápeš? No. Nemám žádný. Velkomujem. Tak jo. Drsné, ten Velus nemá ani jednu runu, co mu přidává damage. Velké má na lifesteal, pak tam má penetration. A pak ta. A pak je. Má zpět. Někdo vysává. Myslím, že u Sáru vrtají zeď. Já trsám. No Sára se to vrtává. Hej, Elis, trsej taky, to je mocný. Elis úplně mocně trsá. Takhle, jako? No, ty úplně mocný. Hej, to je jako batanci. Jak tancují i ty spiderlingy, nebo jak se to jmenuje. Jdou na červenou, pojďte sem někdo. Ok, jdeme tam. No jdem. Ok. Stačí neumři a vytacaj. Hej, počkej, jo, tak tam, hej, jdem tam, dáme first blood a jdem na zpátek. Ale to nesťáme, já přijel creepy. Už vrečím. Co tam ještě, tady? Nevím. Tak já tam, počkej, já. Odpovím. Pojďte tam všetci, hej, jo? Jo, jsou tam. Já tam hodím hook, počkejte na mě. Můj supportujou. Ty vole! Ty jsme počkat, já se toho nemohu říct. To by byla vrtačka, jako teď. Ty vole. No. OK. Tak to nebylo moc worth it. Na co jsi, no. Mike, na co kam jdeš? OK, tak tohle nebylo úplně dobrý. Stává. No, hlavně. Zero mě, svině. Ne, fakt? A proto jste nechal běh. Jo! Jsi mu ukázal, kde pán. No a teďka jsem modrou. Dostal jsem 5 goldů. Hej, potřebuji trošku help s modrou. Jo, už tam běžím. Asi to mám smajtnout, ne? No, to asi ono. No, si ním červenou nemáš, takže... Tak já jsem jim chtěl stylnout třeba. I když třeba jí tam nechali, že jo, oni byli, no. No, třeba jsou blbí, ne? No tak to už nemá cenu, nechoďte už. No, tak já to mám při cestě, že, tak. Tak ono ještě není, že? No, neď. Já zkusím čeknout tu, s červenou. Viděli jste jako s červenou, ne? Ne, ještě ne. Takže buď ho má teda junglera, nebo tam fakt nechali. To by byli celkem hodní. Spíš blbý, než oni. Aj hodní. Mně se zdá, že oni ubrali, ale. No, i bral. Jak říkám. To v prdeli. Oni už jsou dvojky tam, ale ona není. Právě, že dokud dlouho není, tak je to v cajku. Až bude, tak se drž dál, no. No, tak teď. No. No tak jako proti tomu nemůžeme hrát ofenzivně. Můžem, až budeš mít dvojku a já taky tak. Co si mám dát stun nebo... Dá, bych si vzal dodge, no teda. A ten už máš první, ok. No tak vzhledem k tomu, že hrajeme pasivně, tak si mám ty silver shoty, no. Ať zabíjíš rychle creepy. Ne! Ty kurva, jsem se, že jsem za tím creepem. Nebyla tam ta červená, co? Ne. Škoda. Nebyla. Proto nemám trojku, no. Já teďka musím trojku, abych měl... Ty, on mě dal kritik. Jak to? Má kritik runy, asi. Já potřebuju tyho 20... Kolik to je expu? Prostě 9 expu do level 3. Co chceš dělat, Runcajs? Zmizu se. Se povídá s nepřítelem? Ani!
Ten repeatšin pěbný. Jdu ti na to asi, protože vidím, že to tam... Uc. Tak Garenon pušuje, ale věží se moc nedostal. Uc. Jdu ti tam zkusit to zabíjet. Bych řekl, že nezabijem, když do nich nalítnu. Pojď do něj, dělej! No teď ten shield nemá, teď do ní může mít jako klidně. No a Varus, kámo. No a on vás má 4. Nechoď tam! Nechoď tam, nechoď tam! Shit! Mi to nevadí. To si děláš prdel, ty vole. Ty se děláš. Měj! To už má druhý kill, ty vole, wow! Tak modrou, kurva. No, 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 modrou. To mě dobře vystřel. Ruž mu tu pasivku ječkem, nebo tím. Jo, jo. Už má 6, hajzl. Hej, no, no. Jsi si pomohl, teď. Já mám 0 damage, prostě. Oh. No, no, mi tady furt kampy nějak divně. Já si tu vardu budu k bráně. Tak nebudu, no. Oni do nás nalítnou. Zajímavý vrašný. Vole, on mi tady fakt kempí. Vám mu nic neberu. Dělej. Mohli jsme ho jít taky. Já zvládlem 3, on zvládlem 5. Já ho do něho moc nedám teď, tak jo. Chceš s ním helpnou? Já se budu na to. Hele, tady je. Což byl Vardy. No ty jsi mě nandal, tyjo, wow. Do tý Vardy, super. A ona má ještě jednu vision, takže jako. Nunu byl nahoře a zase odešel, tak si na něj dej bacha. Kartu si... Tak to bylo těsný. Kartu z modrá? Jo, můžu si vzít ještě. Protože než level, to moc nemám. Nechci být zbytečně. Pojď blíž, Pako! Ok, jdu back, jo. Mhm. Mám ty duše, chci. To zvá tě nedají, no. Oni na tom je super kombo. Ale já když si schamoutím, tak by mě... A jo, vlastně, oni bolí, no. No, to jsem víc si nakoupil. No, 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 nejdu. Já myslím, že Garen už nemá vardu. Jde mi na červenou. Tak mám ti tam skočit na tu červenou? Pokud tam jde, tak jo, ale já nevím. On no, jde tam. Tak jo. Pojď tam. Už tam běžím. Son of bitchy. Hezky! To jsou pěkně vypěk.
Pojď sem, Bavado! To mám. Jo, to je dobrý, dobrý, nechto, nechto. Nice. Hehehe. Taková ozvěna, dobře. Hej, ty vole! Co se, Garen? Ty vole, to zase bylo, já se nic nemohl udělat. Já žiju, já žiju. Dobrý. Ah, no, ale jako Vero, docela škoda, že jsi šel do Leony, kámo, tyjo. Příště fokus Varus, jo? Jo. Aha, mě Varus mi neprošel tou zdí, kdyby prošel, tak... On má zase moju blue, ale tak to je to. Hele, Leona zase, jo. Nevadí, hlavně když nemá redku. On tak redku taky nemám, že jo? Ten ho vyžral. Kdo ho vyžral? Aha, tak ten Nunu měl. A pak mě zabil. Však jako, že ten Nunu měl. Ten nevyžral, tak jsem to myslel. Tak, Runcizy, máš jenom jeden regeneration prsten. Já teďka moc nebudu gangovat, já jsem level 6. Teda 5 a to je. Hehe, bolí to co, hňupe? Jdeš do něj, Davida? Ne, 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 já jenom... Dobrý. Trošku dohnat levo. Oni to backli trochu. Milí pro nás. No a ty už tady mají, že nás nezapli, i když jako já jsem o to měl hodně blízko. Jo no, hlavně já jsem na ní nedal exhaust na začátku, takže tohle jsem posral jak. Ale tak nějak takhle i ano, nám sem jde. No nám sem jde. Uh-huh. Jde mu naproti. A já vám tam jdu taky zpět, prostě teda. On šel na ten, na draka. On ho může slohovat už, no, teďko. Ty vole, ty už jsem dal. Nice. Dík, den pokračujem, draka. No. Šel nakupovat. Ale nemám smite, jo? Aha. Nikdy taky ne. A já nemám vardy, no tak rychle, no. Ty pičo! Dobrý! Máme ho. Nice, kido. Hezky. Máme dráčka, jerbáčka. A já jdu se tady podívat na Orianu. Škoda, to bylo tisno. Oh shit. LOL. Jdu. Jdeme back, defovat. Jdeme do. Máš prdel. Už má varmok. Má. Tak ten je trošku nezabitelný. Garen je nezabitelný. Co? Oni nemají ultiny, ale. A tady mají vardu. Ale já taky ne. No, ale já si nechám pušnout tady tu. On ne, ten šip nedoletěl. Tak prostě nevystřelí, ne. Bacon, bacon. Dobrý. Aj. No tak, to nebylo worth it, ale aspoň něco. Proč na to tak nevystřelí nikdo? Nevím, no. Ale budeme mít feedlo kartuse, tak dobrý. To je úspěch. Lepší než nic. No to je asi nejlepší. OK, no. Jak se zasmál, no. Jako všechny jejich killy má Garen skoro a u nás všechny má kartusty. The place. Modrá. Asi ještě Elise jich chceš, co? Ne, ne, tak všechno bude mít kartus. Hehehe, pojď. Uděláš ho sám? Uděláš se sám modrou? Petráš. Aha, on vrtá. Kde na to? Teď! Ty vole. Hej, zkusit tu Orianu zkusit sundat, protože ta je na ta Garena nemám šanci. Jako...
Mně to nevadí, se něco zeptáte, ale neptejte se mi, který hrdina je lepší. To opravdu jako všichni hrdinové jsou stejně dobrý a každý má něco. Každý je trochu jiný, takže nemůžete to porovnávat, no, jako jo. No. Tady Oriana tam jde už, ne? Já jdu na modrou. Ne, Oriana nám jdu, Leona tam byla asi, nebo no. Dej tam Vardu někam. My nemáme taret, David. Já vím, že ho máme. Já chci duši. Hej, Nunu, na mi jdu. Tak to si, dělej něco. Jako dali bychom, no, když dožneš ulti. No, kdybych dožil ty ultiny, tak tož bych mohl, ale... Stačí, když dožneš jednu. No, spíš, když dožneš Leoně. Protože u Varu se můžeš střílet, že? Chudáček malej, dostává na prdel. No, no. Ale jakože jeho regen. Jdem vám tam Varus asi. Jdeme na ní, já tam jdu. A tady je Varus! On se flashl. Promiň, Davide, já se snažím dodžovat ty ultimátky. I dobře, ale. To bylo dobrý. Oh. Ne, kecej kraviny a pojď. Pojď. Jdem jim vyjebat tu. Halo, no, já myslím, že mám. Doufám, že dostanu ještě kill někdy. Vždyť ho máš tam ten, ne? Aha, ne. Nemáš jako, kdo se bral? Sara řekne. Jiný kartu ze dobrý kartu. A vejdy, ne. Stačí den ten. Ojej. Sese. Kdo tam prdí? Co? Teď jsem slyšel, jak u Sáru někdo prděl. Aha. Lol, čum na to, jak se healuje Elise. Lol, to je drsné. Hej, zkusím si jít pojat na top. Ale nevím, jestli to pomůže to. Moje polechtání od něj, ale... Já se jdu pro Blade, jo, dobře. Okej. Lol! On taky staví, jo, aha, on to má nějaký... Nejo, jo, se staví. To už já bych si konečně mohl postavit boty, no. Dobrý. Vision Wardu a jdeme. Pozor, hej, dole byl, jo? Ten blbec. Já vím. A jenom ať. Táhni do pekel, šašku. Hej, na mít, jo? Garen. A oni taky možná. Jo, Varu zde na mít, já tam jdu. Jo, všetci jdou na mít. Garen se vrací. Ano, no, nám jde do jungle. Já se asi vezmu golemy. Já už tam jdu. Škoda. Ultina za 20, jo? Garen missing. Ty pičo, to byla ultina. OK! To jsem nevypočítal. Pěkně. Já jsem ho zabil? Já jsem ho zabil? Proč, jak jsem to udělal? Jibek, vole. Shield! Je to Oriana. Je to hloupá Oriana. Já to dám, ne? Okej, zase vole, jsem mu dal buff, proč ne už? Tam už neměl chodit kartus. To je piče. A máme i Garena. Lol. Takovej rape úplně, chápu. Takový teleporty, kde. 0-1-6, jo, takhle hraju vejný. No, ale já mám kill, hehehe, jsem lepší. A vůbec nevím, jak jsem ho zabil, ale to nevadí, prostě jsem ho zabil. Každá se ten screen, jak bude mít víc goldů, už to vidím. No, ale už se to párkrát stalo. A to jsem hrál za Lulu. Hele, Arvine, to tu bylo už dvakrát. Jo.
Já to nejsem vůbec myšlej. Zajímavé, jak si ten kartu dává, čo na to. O! A on ti to smajtne. O, to je kreten! Ako jo, no. Ještě ho zabiješ. No, no, tak ne, no. Lol! Zletím! Nechápu, jak to mohl posrat jako ten smite, no, oh, cool. Tak chtěl to smitenout, on neví, kolik dává to kvěčko pořádně. Tak to kvěčko do toho dávalo 400 pad, takže i ten smite... Teď dělej, ona se flashne! Dává, kolik dává tvůj smite potom? Ten dává totální tak 600. Tyko, kolik? Total, total. Je to něco. Ty vole. Hele, hele, to dáme, to dáme. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojď, Vajne. Toho rejpneme, chlapci. You don't touch me. Počkej, jde. Ketoč. Dobrá. Nice. Ty vole, máš kill? Ty vole, a GG. Hej, Adam, zabij tohohle blbce. Pojďte, pojďte, pojďte. Ahoj. Já ti to vypnu. Tak ne. A on tím vůbec nedává. Bekujte! Tak už, kdyby si ji zabil... No, jo, ty máš málo, no. Tak ne. Oni jdou do mě! On má kryty! Co to má? Taký Matrix Alice, ty vole. Já nemám manu. Davide, nemáš manu. Já nemám manu. Ty vole, sorry kámo, já kdybych měl manu, tak tu Orianu zabiju, no. Braň se rumcáš. Škoda, teď jsem byl moc greedy, za to se omlouvám. Tak vota, braň se rumcáš. Proč mi říkáš rumcáš? Ne, to říkáš. Protože se tak jmenuje. Jo, on se fakt tak jmenuje. Ty vole. To je trapný jméno. Yep. Myslím, že s ním budu potřebovat pomoct. Srumcájsem, jo, teď má trapný jméno. A tak oni se nevzájem nezabijou, no. A je akorát, že Garen nemá manu, takže... Hej, já ti jdu červenou. Počkej, já ti tam jdu. Tu červenou a jdem na tně, ne? Kartus, ty bys taky mohl, ty jsi si trošku fidlej. On tu varuse, ty vole. A kam mám jít? Na top. No tak na top, že to chtělo. Já to už tam běžím. Je, hej, jdi tam, my už tam jdeme. Toho varuse pokud... Stačí, když tam hodím ultinu. Já myslím, no, že stačí. Dává to do varus, varus. To varuse, jo, fokus. Na. What the fuck, to se vole. Boom. A nic. Aha, ok. Wow. Ten Hunu to má furt, ne, to Hunu. Skoro jo. Ok, tak odsud zdrhám. My tam jdeme se Sarou, ale dáme to Sarou. Oh shit, je píča. Jděte back. Ty 4v2, jo. Tak kde jste byli, šešci? No vy jste na nás nepočkali, minimapa funguje pro všechny stejně. Teda... Vy nechodíte do nich vůbec. Ale vypadá to, že do nich jdem. Ten Hunu vůbec nedá HPčka, ty jo. Pěkně tam skočil na tu minu. A ten šašek na mě použil Demacian Justice. Svoji ulti za 680 na 700 životů. Demacia já jsem. To bylo hustý. Jsi hovňous. Ten zdrhne, Garen nejde chytit, tyjo. No. Ale jde. On má ghosta, no. Hej, počkej, nech mi ho! Díky. Report. Za co? Já jdu mi. Za osmi creep. Jsem si nevšim, sorry. Jsem měl podepsaný ho? Tak nejdu mi. Já podepisu všechny creepy. Počkejte, já to varnu. A jdu varnout barona ještě. Já čekám, jestli teďka jsem schopný dát barona. Ty úplně, ty vole.
A to ne najdem, Marvina. LOL. Jak mě trefil? LOL. Chceš pomoct? Ne, nedal trošku nechci tam jít. Zabijte toho zmrda. Přesně jak. No, to shieldu ještě. Nice. Jdeme pejčů. Co mi vůbec nelíbí. Pušněte tu toretu. Až tam budou creepové. Pyro má killy. Já jdu. Well. No, ví. Ty furt děláš, že ty bys neměl killy, ty máš prostě 3 killy a děláš jak kdyby. Ale já měl 0.16. On je na tady těch. Mám ho. Takhle tu turetu nepušnete. On jde full HP, ten, já nevím, co si kupuje. Nemáš šarže, no. Tenhle. Já už jim drahko. Počkejte. Oni nekupují, ona nekupuje vardy. Jo. Dobrý. Jo. A ještě lepší. Tu Lonu bysme mohli, nebo tu Orianu, to je jedno. Modrou? Oh. No, ale asi vezmu až přijdu. Je tam, je tam. Hej, jdem na ní. Jdem na tu Lonu. Saro. Jakou Lonu? Tady. Já se tam bojím. Já tam nejdu. Já tam taky nejdu. Tady zachránit Elis. No tak. Oj. To asi nezachrání. Toho Garena bysme mohli dát. Leona za zadu. Aha, tak ne. No. Ej, já to hodil byl. Ty vole, oni se s tím neserou. A ona se to nechytla. Aha, tak počkej, 4 nedáme, no. To bych chtěl, ať jdeme dohromady. No. Ej, Petra... Oni jdou Barona! Není lepší... Hej, oni jdou Barona. Fakt normálně. Prostě tak jdeme na ně. Není lepší rešovat do nějak na kartu se prostě. Když jdeš ne, vorní to, hlavně to vorní. Kde bych mohl? Tam můžu telefon. Vorduj, vorduj. Tam je Varda, teď tam je Varda. Jo, dobrý. No, ale to... On je nějak dal ten Baron, ne? Jsi mi celý, jak ten Baron. Tak ne, no. Mám štěstí. Hele, tady bychom mohli jít. Ten Garon je dead. Já bych zabil Garena. Jako ten Baron. Vedle Barona. A ty řekneš, Baron je dead. Ne, já říkal Garen je dead. Ale jako to není dead. Já jsem říkal Garen. Já jsem právě slyš. Hej, man, ale mě zabije jako ty vole. No, dobrý. A máte tu s ním. Zadu. Pěkně. Jo, Sara už mi. Sara si s ním nesere, prostě. Sice ho, že to tak dává úplně. Sice ho bude zabíjet půl tak, roku, takhle, ale to takhle to dával i Mundo. Dával Mundo. Ale s Mundem to šlo, ale to už fixli. Nevím já. Co, z kartu jsem to dal? Akurát. Sara. A ještě tak. To je rychle. Už ty dal 480 kvěčky, když to má 13 000. Mundo dal taky hodně. Díky to, hej tady kvůli. Já mám 2800. Ty pičo! Jdu do nich zezadu! A nebo asi ne. Jo, jděte tam, jděte tam! Au. Pavoč ty! Dobrý. Tady je. Kdo to byl tam vzadu? Oriana. Tak, pušujeme. Ty řekla, že někdo tady. No ta už zdrhla. Ta už zdrhla. Ty jo, tak já jsem se vracel, jsem mohl pušnout. Hello. Tady ten. Já věděl, že tady někdo přebývá. Ty kurvo. Tak
Hezky, zabiju! Já myslím, že ta Oriana... Bli. By mě klidně mohla zabít. No, asi tak. Ta Oriana má hodně damage bez klubu. Ej, Sado, prosím. Co? Tomu, to byl ten bot. Jo, to. Pojď se na modro. Já to zlomám, to. Já jdem. No, jim rašovat tu zóně. Když rašneš zóně, tak jen suicide ještě. No tak ty nedáváš suicide tak před 25. minutou, takže do té doby já jsem mrtvej. No, ty jsi mrtvej. A teďka, když už máš jako... Oh shit, zdrej, Saro! Jo, dobrý. Jako, eventuálně to můžu postavit, ale mít jako, já myslím, že to je lepší, než dostávat tu... tu... Jak se ne... To, co ti dává ten štít, kurde, já už nevím. No, Serap v Embren. Jako je tam a je tam to, ale že ty bys mohl skočit do teamfightu, zapnout do něj, pak jde u Lutinu, pak se revivenout a pak znova, jako. Jako... No, je to lepší. Pomoc, pomoc, pomoc. Jo, dobrý. Oho! Hej, tak píča, bolí. Já mám větší divíč. Já mám... 600 kolečka. No a ty jsou sami, že? Hej, jdu na bot, já to jdu split pushnout, jo? OK. Nechoď na níž. Já jdu pushovat do bot a pushnout až na base. Oh. A boom. Hej, je to divný, že tak nikdy nevyhraješ náš ranky. Hele, Karina, na topu. Našem ranky. Cibis! Nikdy nešel party, seš. Šel, tě porazil, ty pořád. Ty pičo! Garen, nahoře. OK, já jsem spokojen. Dej triple! Pušuju, pušuju. Tu. Ory, já jdu. To tam asi měl být, že? No. No, já jsem to posral, já jsem zase moc greedy. Garen přijde. Tak. Ty se to mám... Jdeme inhibitor, jo? No, ještě ho dáme, ale... No, tak ne, ne. Boom. Řekni, že někdo bude utíkat, jako kdyby... Tak to my nevidíme, že? Ale... Hele, je tam drak, pojďte draka. Nebo Orion. Modrou, Sara. Oriano, já se podívám na modrou, mojí. Počkej, počkej, já tam jdu k tobě, jo. Oh, shit, tak jo, já jsem asi dead. A, tak to flash? Nemám silence. Flash, flash, flash. To je muž. To šlejte se, sexy guy. Tak dlouho, Saro, ty. Jde někdo na Aegis of Legion? Počkej, já ti tam dám vardu. Vypadni, tam... Trashy, bereš Aegis of Legion? Jo, jo, beru. Okej. Okay. Pojďte někde drakovi. No, já musím domů, takže... Potom tam přijde. Počkej, já mám full builda, už tam běží. Bam! Tak, se podívat, co tam mají. Hej, tady! Toho nezabijete. Jo, vy dva oh, jsou. Já potřebujem! Někdo prostě, ty vám... Nádhera. Už máme. Nazdar. Diligent stuff. Marvin na nás. No. Já se jdu healnout do draka. Ej, jo ne. Ne, ne, ne. Jo, já mám multinu. Tak já mám taky útiny. Ori, ori, já na to nešel účelo. Ale je tady Garen. Garen může jít do prdele. Toho dám, ty Silver Arrow je dobrý na Garena. No, no. Proč mám jen 25 FPS, ty vole, jako.
Jdem do něj, pojďme! A pušujem, jedem. Sára taky pušuje. Tak to už jsme vyhráli. Krása nesmírná. Nevím, proč se mi to tak seká, ty. Omlouvám se za to. To je positioning, tyjo, to je positioning. GG. Takže děkujeme, že jste nás sledovali, jako byl samozřejmě potěší a uvidíme se u dalších videí, mějte se, smějte se a zatím. Like potěší.